tak proto vznikají taky tři druhy sekt. Jsou sekty ekonomické, jsou sekty politické a jsou sekty náboženské. Všechny jsou založené na nějakém pocitu, který je tam člověka vtáhne a vtrhne do toho. Ekonomické, u nás jste se s nimi setkali, Amway, Herbalife, nevím, jaké ještě jsou založené často na pyramidovém diverském systému prodeje nějakého zboží a nejde tam ani tak o nějaký prodej, jako o nějaký výrobku, ale spíš o vytvoření sítě a v té síti ani ne tak o tom, jestli vy budete ty výrobky kupovat, ale spíš, jestli jste ochotní se stát našimi spolupracovníky. Tedy, a pak, když se zeptáte, proč ty výrobky nedali do nějakého obchodu, ne, my máme jiný systém. A mohli bychom říct jiný cíl. Jako naším cílem není prodávat tyto výrobky. Naším cílem je ovládnout lidi. Stáhnout je do toho našeho systému. Typické pro každou sektu je, že na začátku nikdy nevíte, do čeho jdete. A až postupně se budete do toho zasvěcovat, jak se budete dostávat na další a další levely, nebo stupně toho pyramidového nějakého systému. Na začátku si myslíte, že tady jde o nějaký prodej, nějaký výrobku a že z toho dostanete 20%. To si myslíte na začátku. Pak oni řeknou, že musíte se zúčastňovat na nějakých konferencích nebo na něčem, kde vám budou říkat z takového kanclu své svědectví o tom, jako zbohatí. A to už je zvláštní, jako proč vám to říkají, jako ať si zbohatí, ale proč to vydávají svědectví a proč je to zajímá, aby vás do toho dostali, do toho kolotoče. Pak vám dají kazety nebo CDčka a řeknou, tak toho budete aspoň minimálně 2krát týdně poslouchat. A to o jaký prodej výrobku tady jde? Co to je? To je sekta. A až ten, kdo se dostává dál a dál a dál, pochopí, že to je o něčem úplně jiném. Na začátku byl nějaký citový zážitek, nebo nějaké nadchnutí a samozřejmě to všechno, to vám připomíná nějakou evangelizaci, nebo já nevím co, jako ty konference, tam hraje hudba, do toho se tancuje, do toho se vzdává hold našemu Bohu a to jsou peníze. Třeba. A vydávají se svědectví o tom, jak se zbohatí. Třeba. Pak jsou sekty politické. Politická sekta typická slobodohodáři. Zase tam na začátku vlastně nikdo neví a všechno je to takové tajemné kolem. Až ti lidé, kteří se dostávají vlastně tak vlastně pomaly postupně se zasvěcují do toho tajemství. No a pak jsou sekty náboženské. Jejich množství. Některé jsou charakteru trošku malinko křesťanského, ale ještě víc je v charakteru takové ezoterického nebo magického nebo něco na způsob hinduismu nebo buddhismu. A podobně v konečném důsledku, ale to všechno je založené jenom na autoritě nějakého vůdce a na jeho vlivu na ty osoby. Samozřejmě to všechno odkládá na samém začátku podmínka, abyste odložili někde rozum, so vším, co vám říká, a naladili jste se na pocit, který máte z toho. A už vám řeknu na jakou úrovni. Alfa, beta, gamma, delta, to už co si ani vymyslí v daném případě. Jo. Na jaký pocit se naladíte, tak tam se pak nacházíte. Tady máme jakoby takový dojem, že tady všechno to bylo o zážitku. Duch Svatý přichází a ty lidé mají pocit, nějaký pocit. A samozřejmě, když se děje něco důležité a scházely by u toho nějaké pocity, tak asi by to ani nebylo něco reálné, protože všechno, co je důležité, je doprovázeno pocitem nějakým, když vyhrajete v loterii jako milion nebo 10 milionů, tak asi nezůstanete jen tak klidně sedět a dívat se dál na televizi nebo něco. Něco to s vámi udělá, předpokládám, a nemusíte být takhle jako připoutaný penězům, ale tak 10 milionů, když máte zrazu na kontě, tak minimálně zvednete telefon a voláte všem známým a všem jako o tu radost se podělit. Předpokládám.
A kdo by to neudělal, tak si myslím, že jestli pochopil, co mu řekli tu informaci, že skutečně on má, jestli tomu věří, že má na svém kontě 10 milionů. Nebo pro někoho stačí jenom to, že jsme vyhráli hokej nebo něco a už to je pro ně takový jako vnitřní zážitek, že taky o tom musí všude mluvit a někteří lidé vyběhnou na ulici a tam křičí a rozbíjejí všechno a to musí to nějak vyjádřit. Tedy ten pocit, to vítězství, to, že a samozřejmě to může být i něco negativní, které negativní pocity někdy končí taky samozřejmě. Takže když něco důležitého se děje, tak je to normální a spíš bychom pochybovali o tom člověku, jestli je normální, když to s ním nic nedělá. Kolik křesťanů se stane křesťany, přistoupí k svatému přijímání, na birmovku, nebo dokonce do vysvěcení, na které se asi nic neudělalo. Oni uvěřili té informaci, co se tady stalo, nebo neuvěřili to. A jestli ano, tak jsou vůbec normální, že to s nimi nic neudělalo. Že necítí z toho žádný takový pocit, že by měli dojem, že teď to musím oznámit všem kolem sebe. Jestli ne, já nevím, jestli tomu skutečně uvěřili tomu, co se stalo. Že já se přiblížil takhle blízko k samotnému Bohu. A jestli vím, kdo je to vůbec, jestli mám náhodně tolik vědomostí, kdo je vlastně Bůh. A když se k němu takhle přiblížím, a když jsem slyšel o Ježíšovi, co všechno udělal, a jestli jsem četl Bibli, jak je to možné, že to se mnou nic neudělalo. Já tomu věřím, nebo ne? Ty lidé, kteří zažívali to setkání s Bohem, tak skutečně to vyjádřili těma pocitama, které měli. Dokonce pocit, že celý dom se zatřásl. To se tam píše, jako na všechny byli naplněni Duchem Svatým a zatřásl se celý ten dům, ve kterém byli. Ale nikde nebylo zaznamenáno žádný ten otřes jako nějaká fyzikální událost, ale když se zatřásl celý dům, ve kterém byli, vyjádřuje to, co pocítili ti lidé. Pro mě není vůbec důležité, jestli se ty zdi, jestli se třásly. A když jsme o tom mluvili předtím, že když se tam řeklo, že někdo se dal pokřtít a celý jeho dům, to neznamená, že teď pokřtili kuchyni a obyvák a střechu a balkon a ještě všechno, protože dá se pokřtít on a celý jeho dům. Samozřejmě, jako každý logicky uvažující člověk pochopí, že se dá pokřtít on a celá jeho rodina, který živé bytosti lidé. No. Přesně to, co se myslí, že se zatřásl celý jeho dům. Že celým jeho domem otřáslo, když je naplnil Duch Svatý. Tedy ten otřes, jako který tam nastal, tak to byl ten zážitek, který lidé měli, protože Bůh se jich dotkl. Se nám tady pouštěl několik těch svědectví lidí v dnešní době, kteří to nahráli takhle, a byli to kluci a holky 14-15 letí, kteří říkali přesně něco podobného. Co se s nimi stalo, a jak Bůh se jich mocně dotknul a jak to úplně od základu všechno změnilo v jejich životě. A někdo by řekl, no dobře, já to udělal ten zážitek. Ne, to udělal ten fakt. My musíme rozlišovat mezi tím zážitkem a tím faktem, který se tam, že když mě se Bůh dotknul a zasáhl do mého života, bylo to doprovázeno zážitkem, ale nebyl to ten zážitek, který to způsobil. Byl to Bůh, který to způsobil a samozřejmě, když ta událost je skutečná, když já jsem ji prožíval dané chvíli, tak samozřejmě jsem z toho měl i ten zážitek.